Trutnov má 12. kruhový objezd. Vznikl na frekventované křižovatce ulic Náchodská, Polská a u stadionu. Úprava křižovatky začala ve středu v podvečer. Kruhový objezd ještě není hotový, bude hotový v průběhu příštího týdne. To, co vidíme za sebou, tak bude doplněno o ty paprsky, takzvaný sluníčko tam vyroste a budou ostrůvky nasypaný štěrkodrtí. Tím bude kruhový objezd dokončen a budou napevno usazený značky, které tam jsou teďka zatím provizorně. Nová okružní křižovatka má pomoci výjezdu od sídliště Smeťák a z Polské od Voletin, kde se už brzy čeká více aut. Počítáme, že od července, kdy bude zprovozněn poslední dálniční úsek na polské straně, tak naroste počet aut, které budou přijíždět od Polska právě přes Voletiny. To znamená, že tady vzniknou dva silný proudy, kudy ty auta budou přijíždět tady na tu křižovatku, jednak od Poříčí a jednak od těch Voletin. A proto jsme se rozhodli to řešit kruhovým objezdem. Tak reakce jsou jak kladné, tak záporné, ale věřím, že řidiči se na něm naučí jezdit. Ten kruhový objezd je dostatečně prostorný. Kruhový objezd u Pátrie je dočasný. Dopravní situace se bude postupně vyhodnocovat. Je to dočasný kruhový objezd, tak vlastně zní i domluva s ředitelstvím silnic a dálnic, který vlastně tu silnici tady spravuje. Jak dlouho, to není možné asi teďka úplně přesně odhadnout. V podstatě by se dalo říct, že by ten kruhový objezd měl tady být minimálně do té doby, než bude dokončen dálniční úsek mezi Královcem a Trutnovem.